Ciao. Ciao. Si došel zase cvičit, jo? Jo, jo. Když potřeba s něčím poradit, tak si řekni, já docela rozumím jako všem sportům. Jo, já s tím teprve začínám, tak klidně. Kolikrát jsi říkal, že jsi tady byl? Já jsem tady teď po druhý. Já jsem viděl, že na YouTube to teď docela frčí, ta kalistenika. Jsi říkal, že to nemůže být tak těžký. Čau děcka, vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme Honzu Holince. Čau. Čau. Který je mistr republiky v street workoutu a reprezentoval i na světě. A dneska mám tady poslední chvilky prostě nějakého teplého počasí. Tak si to pořádně užijem. Já jsem teda celý zrakvený, jak už jsem jako zrakvený vždycky. Tak snad něco najdeme, ne? Co bych si mohl zacvičit? Zkusíme nějaký lehčí prvky, těžší prvky, a i když... No něco, kde nepotřebuješ lopty, i když ti to půjde třeba na hovno, jak se aspoň napumpuješ nebo něco. To je jako když tam se v workoutu potřebuješ takovýhle speciální boty a ty ponožky? Já jako ty boty pak zahazuju a ty ponožky... Ty potřebuju, no, jinak mi to nejde, přesně tak. Tady když ty máš boty z Lidlu, tak to potřebuješ něco. Já to mám special. To máš na tu páku. To mi dává plus 10 do agility a do swagu. Pomalu to zvedni, zkus se nevykopávat. Vždycká, zkus dát nohy k sobě. Lokty zatlač víc k sobě, ať tě to udrží. A jenom dejchej. Vždycká. Jakoby celý ten trik je v tom, že ty se snažíš svoje bedra tlačit za úroveň hlavy a ty nohy se k tomu přidávají. Že to není, že bys to zvedal takhle z místa, ale ty nohy jdou dopředu, dopředu, dopředu. No, mně to právě došlo. Když se to snažíš jenom zvednout, tak se převážíš samozřejmě, že jo? Vlastně tak. Jenom ty lidi většinou nechápou, co po nich chceš, bojí se, vlastně, že přepadnou, když tam zatlačejí ty bedra. A tak bych udělal kotoul akorát, kdybych padl, jo. Že jo, co se stane. To je nejjednodušší. Pecka, tak můžeme zkusit klasickou stojku klidně. Docela čumím, čekal jsem, že když takovýhle hovado, co zvedá jako hlavně nějaký činky, jsem čekal, že mu bude dělat problém, jako vůbec se udržet na palici. A jak nic, docela se do toho i zvednul, umí nad tím přemýšlet, ví co a jak. Tak zkusíme klasickou stojku na rukou. Vlastně roztažený prsty, aby se ti hezky roztáhla váha. Čířka, nejsou tvoje ramena. A zkus to tady. Ta stojka pro tebe bude tady taková trošku příjemnější. Co si zkusíš? Věc, na kterou dost lidí nepřemýšlí. Hlavu dáš dolů a budeš koukat na jeden jediný bod. Soustřed se na něj, dejchej u toho a ten balanc se ti strašně srovná. Aha. Super. Ty špičky zkus propnout. Koukej se tady na jeden jediný bod. Vytahuj se z ramen a trošku se ještě opři do toho sem. Opírej se jenom o kotníky. A jenom v tom dejchej. Koukej na ten jeden bod a vidíš, že teď se ani neklepeš a seš klidný. A jenom dejcháš. Dobrý, to nejdůležitější si pochopil. Není to, že bys koukal někam do prdele, není to, že bys tam byl spadlej v loktech a něco blbnul s loktama. Perfektní, můžeme to klidně zkusit v prostoru, jenom tě u toho podržím a zkusíš si kouknout na zem a sám to ubalancovat. Špičky nahoru. To je hovado. Nahoru, koukej na jeden bod a zpevni zadek. Cítil jsi, že jsi najednou něco dělal s těma rukama? Jo, ale hroznou chvíli, jakože strašně rychle mi to ujelo, že už jsem byl za čárou, kde se nevrátím. Tak jo, balanc by si skoro udržel, je to potom jenom o tom drillování. Tak teď ti ukážu nějakou svoji krátkou sestavičku, kterou si pak taky zkusíš. Viděl teda jenom na YouTube zatím, tak nevím, jestli to není úplně jako... Ale tak já ti ukážu ty chyby, co jsi dělal, jo? Takhle se to dělá. A to jsi neudělal tohle, jo? Ty jsi neudělal ten kocel, kamaráde. To má být právě jako jedna sestava, ty tam děláš nějaký křivý stojky, vole, jako... Na jaký jsi koukal video, prosím mě? Půjdeš na zem, ruce pořád šířka jako u ty stojky. Mírně se pokrčíš do loktů. Já to udělal ve slučce, že jsi to 10krát takhle udělal. A tohle je taková jednodušší varianta. A vydechni to a vytlač to nahoru. No, a potom to rozhodu.
A jenom dejchej. A na fotku to bylo. Hele, je to dobrý. Já myslím, že by mi to aj šlo, ale jsou to úplně nepřirozené uhly pro mě, protože ve fitku v životě neuděláš takovou věc. A kdyby jsi dělal, tak to děláš blbě. Takže jestli máš tohle natrénovaný z fitka, tak nemůžeš cvičit. Kam dejím facku. Dělat facku? Dejím facku. No, fakt dá facku. No, OK. A to skoro bylo, ale. Pojď znova. Dělej. Ty sračky jsem tady na tréninku ještě neměl. Já musím hypnout. Ale už jsem měl 3 opakování, takže potřebuji tak 5 minut sedět a vydýchat se. Nedělám srandu. Nějaký ty warm-upy máme za sebou a zkusíme třeba rovnou tu vlajku. Fuuu. Budeš tady vládět. Vlajku jsem zkoušel tak 100krát za život a zvládl jsem ji 0krát. Takže uvidíme, jestli tam je nějaká pointa té techniky, protože jsem to zkoušel jenom tak. To mi řekni, na jaký YouTube koukáš, že tohle děláš. To jsi nenaučil na mém kanálu, ne? Že jsi dal Jankovku parfacek a začal dělat tohle. Tam vůbec. Na tom kanále tam je úplný hovno, tam akorát si lidi dojebávaj, řvou tam, sprostý to je, tyhle, vůbec. Kecá, sprostý už ne, už no, to musíme cenzurovat. My to pípáme ven všechno. A to lidi se uměli dojebat dávno předtím, než přišel Janko. Děláš, ty vole? Říkal, že chceš vidět moji vlajku, ne? Já jinou nemám. Hele jo, ty se seber, pověš se na ty žebřiny a ukáž mi hnedka lidskou vlajku. Tak lidskou, no ty vole, tak aspoň řeknu jak člověk, ne? Já jsem si ti chtěl smát, ale jako... Hej, nebylo to tak hrozný až na ty křeče v celém těle. Jako bolí mě všechno, ale to bylo pár vteřin, ne? Jako to bylo hodně dobrý. Udáš si ty ruce, nebo budeš se držet tak, aby hezky ladily u sebe, ať to není, že se držíš tady a tady a ujíždíš někam do prdele. Chytneš se tímhle s tím stylem a zkusíš se zatím jenom vykopnout nahoru. Hodíš tam ty ruce, klidně si šlápneš na vyšší žebřinu a půjdeš sem nahoru. Mm-hmm. To je zatím celý, zkusíš tam jenom držet, dejchat, vytahovat ty ruce, to, co ses teď naučil, jo, to, co jsi pokopil, a až pak to spustíš dolů. A nahoru, hezky, to je ono. A jenom tam vydrž, vytahuj se z těch ramen a jenom dejchej. Super, jsi hezky vytočený, to je celý. A jenom dejchej, to vypadalo jako nejtěžší věc v životě. To je ty křeče, tady na tom boku, to mám úplně v křeči. Teď co si zkusíš, jednodušší variantu, než ty si předtím dělal, uděláš takový vajíčko. Pokrčíš kolena na břicho, ale ty jsi byl takhle jakoby. Ty jsi byl předtím v té vlajce takhle. Tady. A já bych chtěl, abys ty nohy dal sem. Pokrčíš nohy a zkusíš tomhle držet. Udělal jsem součet už asi tak 5-6 opakování, takže na moje poměry fakt hodně, takže je čas to trošku dokrmit. Je vidět, že tu dávku 60 gramů už umíš odhadnout. To trvá všechno. Stupni nahoru. Kolena na pěcho. Jo, zasekni se a vytáčí tu pánev pod sem. A dejchy. Vytáhuj se z těch ramen. Úplně nádhera, jsi krásný rovině. Tak jako dobrý. A... Fakt jsi jak blázen tady. Backlever, v podstatě jenom se čapneš a narovnáš se do roviny. A jo. Tohle celý. Je pak ještě taková jakoby druhá varianta, který se říká frontlever, to je, že zase potom no, vlastně seš, to mi nešlo, seš taky horizontálně, je to o dost těžší a na tom prvním tréninku bys to úplně neudělal. Tohle z toho, tohle si myslím reálně, že bys dneska fakt dal. Tak pojď na to. Nahoď tam nohy.
opři se o kolena. Palce vejde. Palce tam nech, tam ti hodně pomůžou. Aha. Opři se ty kolena a ty ruce, čím blíž budeš mít u sebe, tím to pro tebe bude jednodušší. A jenom dejte. Ještě trošku zadek dolů. Ještě zadek dolů. Aha. Hezky. Tvoje varianta teď byla něco takovýhleho? Jo, já jsem nebyl rovnej prostě. Já bych chtěl, abys to dělal takhle. V pořádku. Ruce blíž k sobě. Jo. Jenom abys protáhl tu prdel. A zasekni ty ramena. Oho, a dejchy. Zatni prdel. Jseš tam? Yes, a drž to. Nice. Myslím, že jsem ten pohyb pochopil. Myslím, že celý tenhle ten sport je třeba ze 70% hlava a 30% mi tu silu, že jo. Já nemám tu specifickou silu, ale když se to pochopí, tak si to myslím dá. Když do tohohle sportu jdeš s tím, že seš lehkej, máš krátký nohy, nejseš moc vysoký a někdo ti jenom vysvětlí tu techniku, nejseš nějaký obézní, tak prostě většinu těch věcí fakt jako dáš hnedka, nějakou jednodušší variantu, cokoliv. A je to o té hlavě, je to o tom, že ty musíš hodně propojit to tělo. Nejenom to, jestli nějaký svaly zatínáš, ale to, jestli vůbec to tělo je teď v nějaký rovině. Jasný. Taky dělám trenéra 10 let a znám hromadu lidí, co neví, co dělá jejich levá noha a co dělá jejich pravá ruka. Pojď, teďka tě naučím klasickou gymnastiku. Bral ještě na škole. Já to udělám ještě jednou radši, jo. To mě šralo. Abys to pochopil, chápeš? To je hrozný, když takový mladý fagán si prostě dovolí tady na starýho. Když prostě ještě jeho mladý, neprokřupaný klouby mu tam drží. Chápu, že se jenom přitáhneš nahoru, ale u toho musím myslet, aby mi tohle nekřuplo, abych tohle udržel. Já držím to tělo jenom silou vůli pohromadě, chápeš? A nebo to bude tím, že já to dělám chytře a nedojebu se. A já přemýšlím, že jsi asi můj nejstarší klient, ale mě asi nejvíc dojebaný jako. Vždycky jako jsem měl nějaký taký mlaďochy, co se hezky hejbali, nekřupalo to, nevrzalo to. Já to říkám, on vůbec neumí koučovat lidi, protože ten pravý kouč se právě pozná na těch beznadějných případech. Talenty umí koučovat každej, kámo, protože mu jenom řekneš, máš na to, on to udělá, vole. Takhle se koučují talenti, jenom jim tleskáš. Přesně, kámo, proto jsem byl jenom dvakrát a už se mi neozval, vole. To je přesně ono. Říkám, talent, beznadějný případy. To bez tebe, chápeš to? Beznadějný případy neumí koučovat. Přesně, s tím já naopak koučuju jenom ty ztracené případy, na kterými každý nezlomil hůl. Já si do toho trochu skoč, ono to bude trošku jednodušší. Páni hovna! Ta old gymnastika. Ale křuplo mi v loktu úplně na pána teda. To možná bylo slyšet. Slyšel jsi to, tak? Asi jo. Já nevím, jestli vrže konstrukce nebo Janko, to je to podobný zvuky. Půjdu tahem, jo? Jsem moc starý na ty dynamické pohyby. Zhruba, trošku, nic. Pecka, ještě můžeš? Já, no, zhruba. Jako já jsem se teprve zahřál, tak si jdu dát svůj trénink. Jak zahřál? No, mám rozcvičku za sebou. No teďka jsme cvičili spolu, na to. Jakou rozcvičku, ty vole, už mám zapálený lokty. Kámo, ale ty to děláš blbě. Ty jsi zapomněl držet ty tyčky. Jo, když se nedotkneš, tak se to nepočítá. Co musíš držet ty tyčky právě. Tak umí každý bez rukou, že jo? Takže děkuji Honzíkovi za trénink. Tohle byla dnešní lekce street workoutu. Byl to trošičku rozdíl proti klasickému fitku, co dělám normálně. A chtěl jsem vidět, co moje starý, křupavý i mobilní tělo ještě dokáže. A mě, že přežilo. Ale přežil jsem víceméně ve zdraví, nemám zapálený lokty. Sledujte Honzíka na Instagramu. To borec, prostě děláš věci, co úplně nevím, jak děláš. Nepoužíváš rukci na věci, co já neudělám ani s rukama. Dejte odběr, like, zvoneček, používejte... Počkej, jdi do prdele už, já jdu ještě cvičit. Janko 5 na kulturistice, koupu produktu, podporujte tenhle kanál. A vidíme se příští středu. Čau. Ty už nemachruj, ty vole, víš, to prdele.
Děláš, kámo, to je zamčený. Když neuděláš masla, tak nejdeš pryč. Jak neudělám? Hej, kámo, on nás tady zamknul. Ne, kámo, jsem tady taky, Honziku, neblbni. Hej, kámo, ale do prdele, tady je to taky zamčený. Jsme úplně v řítě, jak se dostaneme do Brna. Jsem si třeba potřebuje natáčet. Kámo, já nevím, to musíme přelíst, zkus to přelíst asi. No, vidíte, jak je to vysoký, tam na bodnu, ne? Zkus to fakt přelíst ten plot. Já se jdu radši určitě ten maslap. Okej. Okay. Reálnější. Dobře.